týká se to filmu Disneyho, jestli budeme vysílat Mickey Mouse. Z velkých filmů Disneyho budeme vysílat Mary Poppins ještě letos. V příštím roce se dočkáte seriálu Malá mořská víla, jeden z nejslavnějších seriálů Walta Disneyho. Budeme vysílat seriál Aladdin a budeme mít Goofyho tlupu. Takže milovníci kreslených Disneyovek se mají také na co těšit.